Dámy a pánové, krásné sobotní ráno. Já vás vítám u našeho pravidelného a oblíbeného pořadu. Hry máme připravené, pojďme tedy na to. Jak vidíte na vašich obrazovkách, najděte zvíře, máte tady obrázek a dejte to dohromady. Já vás mezi tím seznámím s pravidly tohoto pořadu, zatímco budete řešit tuto hru. Linka 909 90 90 90 pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou je od prvního okamžiku spoplatněna. Bude vám účtováno 90 korun za minutu. Během čekání na spojení do studia můžete využít našich služeb, například našich poradkyň, a to volbou tlačítka 1. Ti z vás, kteří se mnou chtějí být tady ve studiu, budou připojeni podle pořadí, ve kterém se dovolali. Pokud je vás na lince více, bude připojen ten, kdo je na lince nejdéle. To je vše k pravidlům. A teď, dámy a pánové, my začínáme. První hra pro vás a 500 korun a vy hledáte na tomto obrázku zvíře. Tak co to může být, dámy a pánové? No ano, krásné ráno. Čau Martin, kočka. Ahoj Martí. Počkáme, ukážeme, potvrdíme. No ale jistě, že... Čekáme. Režie dnes spí. 500 korun, Martí, jsou tvoje. Takže jdeme dál. Ano, máme za sebou kočičku. Co dalšího režie připravila? A další. Dámy a pánové, najděte zvíře. Podívejte se opravdu důkladně, takže další pětistovečka. Martin už si první odnesl a kdo další si ji odnese? Kde pak vás mám? Telefonní číslo vidíte stále na vašich obrazovkách, takže honem, honem spěchejte. Opět chvilka napětí, vyjde to, nevyjde to, já věřím, že ano, protože dámy a pánové, zvířátka známe všichni, možná takové zvířátko máte doma. Nevím, netuším, ale hlavně dámy a pánové, 500 korun tady čeká na jednoho z vás. Takže už tady přivítám druhého volajícího. Bude to i tentokrát hráč a nebo hráčka. Dámy a pánové, 500 korun teď a tady. Já věřím, že jste se do růžova vyspinkali a budete tu se mnou. Takže halo, halo. Koho pak tady mám? Krásné ráno. Pes. Pes. Počkáme, ano, je to tak. 500 korun vašich. Správná odpověď, já vám gratuluji k výhře a jdeme na další obrázek. Jej, co to tam máme? Teda, nevypadá to hezky. Vypadá to tak jako podivně. Ale dámy a pánové, i v tomto obrázku se schovává jedno zvířátko. A třetí pětistovečka, milí diváci, je tady, čeká na jednoho z vás. Takže, milí diváci, já věřím, že už jste se mi tam všichni probrali a pokračujeme. Tak, už jsme tady měli výherce, výherkyni a jak to bude tentokrát? Kdo? Bude to z České republiky nebo ze Slovenské republiky? Dámy a pánové, 500 korun. A kdokoliv z vás mi to pojďte říct, já doufám, že jste se toho nelekli. Já tedy pomalu ano, ale dámy a pánové, další hra je připravená. Vy víte, že toto je teprve start, rozjezd našeho vysílání a máme jednoduché hry. Dáme jednu minutku na to, abyste přemýšleli. 3, 2, 1, start. A teď, milí diváci, už pojďte na to. Co pak to může být? No, dámy a pánové, chodíte do zoologické, díváte se na různé cestopisné pořady a různé zajímavosti se zvířátkama, knížky, čtete, máte rádi. No, uvidíme, v každém případě věřím, že to někdo dáte dohromady. Co to tak asi může být? A blížíme se k půl minuce, milí diváci, takže už tady uslyším někoho dalšího. Někdo další z vás dal dohromady toto řešení. Povíte mi, co to je za zvíře? 500 korun teď a tady pro jednoho z vás. Telefonní číslo vidíte na vašich obrazovkách, takže vytočte, zadejte volbu do studia, připojování funguje. Kde tedy? Kde vás mám? Dámy a pánové, posledních 10 vteřin, ale stále máte možnost. Nemusíte čekat na nulu. Pokud víte, co to je za zvíře, pojďte mi to říct. No ale v každém případě tu nulu teď už tady máme. A uslyším zazvonění toho telefonu. No, takže nic. Jak je to možné? Nikdo. No to byla opice. Dámy a pánové, a pojďme tedy dál. No, máme tady dnes další nějaké zvířátko, nějaký ptáček nebo něco. No v každém případě, milí diváci, já věřím, že tady to už poznáte. A
Milí diváci, protože já potřebuji, abyste opět pokračovali, zapojili se do této hry, já vám nabízím 1000 korun. Takže koho tady přivítám? Kdo další mi řekne, co to může být? Tentokrát nemáme tmavý, smutný obrázek, zvířátko, ale máme tady něco pěkně veselého, barevného. No, takže už tady přivítám někoho z vás. Já doufám, že vás neodradilo to, že u předešlé hry neměli jsme výherce. Já doufám, že tady to i hned poznáte. Co to tak asi může být? Takže dámy a pánové, vy mě dnes chcete napínat. Daří se vám to, ale věřím, že tady budeme mít výherce. Vy to tam poznáte. No, možná chováte něco doma, takže dámy a pánové, možná máte toto zvířátko doma. Takže, milí diváci, že byste potřebovali další minutku, no máte jí mít. 3, 2, 1, start a pojďte, pusťte se do toho. Přemýšlejte. No já věřím, že máte doma i své dětičky, že jste všichni pěkně vyspinkaní, že už jste se mi tam probrali. Zavolejte dětičky, já si myslím, že i hned poznají, co to je za zvířátko. 1000 korun teď a tady s vaší správnou odpovědí, takže už to uslyším. Máte i ten telefon po ruce, ten je velice důležitý, bez toho se jinak neuslyšíme. Neuslyším tady tu vaši správnou odpověď. 30 vteřin, ale stále ještě to nikdo neřekl, stále můžete si přijít pro 1000 korun. Takže co, milí diváci, nevyjde to? Já věřím, že to vyjde. Už protože ten obrázek je tak veselý, takže pěkně zvesela do této hry. Kdy vás tedy mám? Posledních 10 vteřin, ale stále ještě máte šanci. Je někdo na cestě sem za mnou do studia? Našli jste v tom obrázku to zvíře a máme tady, dámy a pánové, opět nulu. A nikdo. Jak je to možný? Kde pak vás mám? Já potřebuji, abyste se mi probrali. Klidně si ležte v pelíšku, ale buďte tu se mnou. No, dámy a pánové, ukážeme řešení. Byl to papoušek. Vy mi tam ještě spinkáte. Teda, to je ráno. A co teď režie připravila? A máte to tu. Jednoduché hry. Asi vás nezaujali, tak jdeme na těžší hru. Máte tady 50 pohybujících se obrázků sloníku. A ti vám přinesou štěstí. A to 1000 korun teď a tady. A požadují 3 rozdílné obrázky. No dámy a pánové, v každém případě já upozorním, že toto vysílání je časově kratší. Máme na sebe zhruba hodinku a to tak rychle uteče, že se budeme divit. Já věřím, že tato obtížnější hra vás neodradila. A právě protože já potřebuji to řešení, já vám nabízím 1500 korun. Takže teď a tady ve studiu s vaší správnou odpovědí. Skutečně pusťte se do toho. Věřím, že jeden z vás začne. Já potřebuji, abyste tady byli se mnou, abyste hráli tuto hru. Takže jste tady se mnou, neodešli jste někde na snídaní nebo připravovat obídek. 1500 korun teď a tady. Já věřím, že teď teprve tak jako začíná ten váš den. To raníčko pěkně, pohodička, relax, jste odpočati plní energie, tak věřím, že se pustíte do této hry. Tady to chce dívat se jen a jen na tu obrazovku. Tato hra má řešení. Já neznám to řešení, ale dáme to dohromady. A já vás tady potřebuji mít, takže zaokrouhluji na 2000 korun. Kde tedy, milí diváci, kde jsou ty 3 rozdíly? Vy mi nemusíte přesně říkat, v čem spočívají. Mně stačí jen 3 písmena a 3 čísla. Od jednoho z vás. Jeden mi to už pojďte říct. Možná máte jeden rozdílný obrázek. Tak hlavně mi to nevzdávejte. No takhle, když se člověk podívá, tak se zdají být všichni stejní ti sloníci. Ale jsou tam 3 rozdíly. A ty 3 rozdíly jsou jiné. Abyste si nemysleli, že jsou stejné. 3x. Ne, je to jiné. Dámy a pánové, tady skutečně jde o vaši pozornost. O to, jak se soustředíte na tuto tabulku. Tady vám nepomůžou žádné nápovědy, žádné pomůcky. Takže pohodlně se usaďte před televizní obrazovky a dívejte se jen a jen na tu tabulku. Všechno odložte, protože pokud u toho budete dělat ještě další jiné věci, tak dámy a pánové, 3 rozdíly nedajdete.
nepodaří se, protože je to obtížnější hra. A hlavně ty obrázky se neustále pohybují, jde to dopředu. A já vám nabízím 2500 korun. No ale stále čekám, stále tu nemám výherce. 2500 korun je připraveno pro jednoho z vás. Takže už tu někoho přivítám. Je někdo na cestě sem za mnou do studia? No, milí diváci, tak první ty hry byly úspěšné, pak dvě neúspěšné. Tak věřím, že toto bude opět úspěšné. Dámy a pánové, doufám, že vás nic neodradilo. Zvířátka, asi ty obrázky, to nebylo nic dobrého pro vás. Nevím, jak to, že to dvakrát nevyšlo. Ale v každém případě, jak se říká, sluníček přináší štěstí. A komu ho tedy přinese? Komu vynese tento sluníček 2500 korun? Tato hra teď a tady. Ale potřebuji vás slyšet i ve studiu. No a milí diváci, protože já neznám to řešení, já jsem se taky připravila a doporučím vám. Připravte si tušku, papír. Já požaduji všechny tři souřadnice. Mně nestačí jedna. Nestačí mi ani dvě. Já požaduji všechny tři. Proto vám doporučuji, pište si to pěkně na papír. Tak jste připraveni? Jdeme do toho. Já bych začala třeba řádkem A. Těch sloupečků je víc. Takže celý řádek A. Podíváme se, jestli je tam něco jiného. Nebo řádek B, řádek C, řádek D, řádek E. Máme tam to řešení a vaším úkolem je najít ho. Takže já se dívám s vámi, hledám a zapisuji. Protože dámy a pánové, pokud máte první souřadnici, taky si to tam napište. Udělejte to a jdeme dál. Pokud jste nenašli rozdílný obrázek v řádku A, chce to jít na řádek B. Takže, milí diváci, a takhle jeďte pěkně postupně až po řádek E. Takže, mě to baví, milí diváci, dneska i já zapisuji, hledám, je to tam, ale já to mám tak drobonké, že dámy a pánové, pokud to máte drobonké i vy, běžte si ještě blíž. Vy to musíte skutečně vidět velice dobře, může to být malininkaté ten detailík. Ale hlavně věřím, že to najdete. No, uvidíme, komu se to podaří. A hlavně, dámy a pánové, po sobě si to taky kontrolujte, protože se můžete třeba splést. Bude se vám zdát, že ten obrázek je jiný a pak zjistíte, že byl stejný. Takže, dámy a pánové, hrajete někdo se mnou tuto hru? 2500 korun za tři rozdílné obrázky. Já doufám, že už jste mi někam neodcestovali na výlet. Já si myslím, že penízky právě, že k tomu výletu se hodí. Zatím s výletem počkejte, nejdříve si přijďte pro výhru. 2500 korun teď a tady, na sobotu a na neděli určitě potřebujete. Tři písmena a tři čísla. To je to, co já teď potřebuji. A ještě jednou upozorňuji, toto vysílání je kratší. Takže chce to i pospíšit si. Tři souřadničky. Kde pak to asi je? No, zřejmě to bude hodně malinkaté. Nejde to jen tak vidět. Dámy a pánové, takže soustřeďte se. Co tam může být jiného, když se takhle s vámi dívám na tu tabulku? Tak něco tam může chybět. Něco může být přetočené, něco může tam být navíc, že by měl pět končetin. Uvidíme, dámy a pánové, v každém případě. Já věřím, že někdo mi dáte to řešení. Já čekám. Takže kdo z vás mi řekne to správné řešení? Tři písmena a tři čísla. A co, milí diváci, povzbudí vás částka 3000 korun? Opět jsem zaokrouhlila, opět jsem navýšila o pětistovečku. Takže je to pro vás lepší. Máte ještě větší motivaci. 50 obrázků. Pohybují se. Nezastaví se, nečekejte na to, protože to není možné, to je takto nastavené. A kdo tedy z vás, kdo už to tam našel? Já doufám, milí diváci, že až budete tady se mnou ve studiu, že se nespletete, že si budete opravdu 100% jistí vaší správnou odpovědi. I to je důležité.
Dvě souřadničky říct správně a jednu špatně jste bez výhry nemůžu uznat. A protože máme den, milí diváci, tak tady ve studiu můžu přivítat pouze dospělé. Děti vám můžou pomoct. Ano, klidně, ať sedí s vámi u televizních obrazovek, aspoň je zabavíte, řešte všichni, celá rodina, tuto hru. Dětičky vám vyhrají krásných 3000 korun, ale tady můžu mluvit pouze s dospělými. Pořad je nad 18 let. Takže už tady uslyším někoho z vás. 3000 korun za 3 písmena a 3 čísla. Jeden sloník vám vynese 1000 korun, ale nestačí mi jen jeden rozdíl. Ani dva, já požaduji všechny 3. Tak, dámy a pánové. Obrázky máme za sebou a teď tabulka. Tak co vy na to, zkusíte to aspoň. Já mám pocit, že jste ještě asi ani nikdo nezačal. Co tedy, dámy a pánové? Vyjde tato hra, budeme ji mít s výhercem. Uzavřeme ji společně. Myslete i na ten čas. Já to opakuji, to, že vysílání je časově kratší proto, aby jste to stihli. Já to myslím s vámi dobře, milí diváci. 3000 korun tady jsou pro vás připravené. Ale otázkou je, kdo to vyřeší a kdo bude taky ten nejrychlejší. Co ten telefon? Máte. Tušku a papír máme, že jo? Zapisujeme. Ale teď ještě ten telefon. A teď dobře poslouchejte, milí diváci. Já vám chci někomu udělat radost, protože je víkend. A já tuto částku navyšuji na 3500 korun. Takže, pospíšíte se někdo. Vyřešíte tuto hru. Dámy a pánové, já jednu souřadničku mám. Jak jste na tom vy, na té druhé straně tam? Máte taky? Tak hlavně pokračujte, musíte skutečně zabojovat. Chcete dotáhnout to až do konce, jenom tak můžete získat výhru. Za všechny 3 rozdílné obrázky. 3500 korun. A kdo je získá, kdo bude mít krásný víkend. A hlavně já připomínám, milí diváci, pánové, dětičky, zítra je den maminek. Nezapomeňte. Takže obrovská kytice, dáreček pro maminku. Budete to mít finančně vyřešené. A ještě vám i něco zbyde třeba. 3500 korun stále nemá svého majitele. Já potřebuji jen 3 písmena a 3 čísla. Ano, a ten čas. Jsme na to upozorňováni. Skutečně ten nás stále tlačí. Kolik tedy času ještě potřebujete u této hry? Nebo na co čekáte, dámy a pánové? Že polovička tabulky zmizí? To není možné. 3500 korun. Kdo tedy bude ten nejrychlejší? Možná jste to našli. Možná to doma probíráte. Máte ty 3 rozdílné obrázky. Ale já to potřebuji slyšet tady ve studiu. Někdo mi to už pojďte říct. Protože stále to ještě nikdo neřekl. 3 písmena a 3 čísla. 909 90 90 90 je linka pro Českou republiku. 0900 700 707 pro Slovenskou. A já věřím, že už to tady v Cukoletu uslyším. Protože, milí diváci, my jsme připraveni. Výhra je taky připravená. Naše operátorky na připojení jsou připravené, ale kde jste vy? Já to nechci zadarmo, ty 3500 korun vám skutečně pošleme na účet. Takže dámy a pánové, vytáčí někdo, milí diváci, to telefonní číslo? Někdo z vás už mi to řekne? 50 obrázků a 3 jsou jiné. A teď, milí diváci, pro vás, teď a tady, 4000 korun. Pojďte mi toho nem někdo říct. Dámy a pánové, stále můžete, není to 40 korun, ani 400 korun, ale 4000 korun. Teď a tady. Kdo tedy z vás, milí diváci, kdo je získá, kdo si pro ně přijde?
jeden z vás mi stačíte. Já budu ráda za kohokoliv z vás, ale už vytočte to telefonní číslo. Zadejte volbu do studia a buďte tady se mnou. 50 pohybujících se obrázků. No, milí diváci, vás to asi odradilo. Nebo teď doma něco řešíte. Všechno nechte teď stranou, protože tady na vás čeká 4000 korun. Ale musíte se aspoň trošku snažit. Začněte, zkuste to. Třeba se vám hned na první moment podaří najít první obrázek rozdílný. Takže už to přijde, už to uslyším, to správnou odpověď. Dámy a pánové, pořád je to ještě možné, vy tu šanci máte a já věřím, že ji někdo využijete. Takže už tady někdo bude se mnou ve studiu. 3 písmena a 3 čísla, to je vše. No, milí diváci, pokud si teď vychutnáváte snídaní, klidně si pěkně papkejte. Mně stačí, když se budete u toho dívat na televizní obrazovku a vyřešíte tuto hru. Já vás tady skutečně potřebuji mít. Milí diváci, bez vás, co tady? To nemusíme vůbec být, takže dámy a pánové, teď tady na vás čeká 4000 korun pro jednoho z vás. 3 písmena a 3 čísla. 3 rozdíly. Ano, opět režie nás upozorňuje. Myslete na ten čas. Ten nezastavíme, to je náš jediný nepřítel, takže dámy a pánové, chce to pospíšit si. Telefonní číslo, pokud budete volat z České republiky, 909 90 90 90, ze slovenské 0900 700 707. Takže, milí diváci, kdo bude mít plnou peněženku, kdo získá 4000 korun, kdo z vás bude mít krásné dny? Stále můžete. Já stále čekám na výherce. Tato výhra taky čeká, takže kde pak vás mám? 50 obrázků. 3 jsou jiné. A to je vaším úkolem najít je. Ale vy mi nemusíte přesně říkat, čem to spočívá, kde jsou ty detailíky. Mně stačí jen rychlá stručná odpověď, 3 písmena a 3 čísla. Takže, milí diváci, kde pak já vás mám? Kdo z vás už vytáčí to telefonní číslo? Kdo je na cestě sem za mnou do studia? Já doufám, že jste mi to tam nevzdali, že jste nikam neodešli. To všechno teď musí počkat, dámy a pánové, protože 4000 korun za jedno zavolání a jsou vaše. Tak vyjde to nebo ne? No, milí diváci, právě protože je ten víkend, ty penízky se přece hodí. Uděláte radost sobě, dětem, těm maminkám. Ale musíte mi říct to správné řešení a to jsou 3 písmena a 3 čísla. Takže už někoho tady přivítám. Další můj volající. Stále čekám na to zazvonění. Dámy a pánové, stále je to možné. 50 obrázků. A 4000 korun. Jedna odpověď, milí diváci. A jsou vaše. Takže co, dámy a pánové? Chcete opravdu pospíšit si? No, milí diváci, než se nadějeme, bude tady konec, takže honem, honem spěchejte, ale stále ještě máte možnost. Ničeho se nebojte, pusťte se do toho a hledejte. 3 písmena a 3 čísla, někde to tam je. Nechám způsob řešení na vás, zda projedete všechny řádky, anebo všech 10 sloupečků. Ale hlavně to vyřešte. Klidně doma, ať vám s tím někdo pomůže. Ale pojďte mi to někdo říct. 4000 korun tady na vás čeká. Takže co, milí diváci? A dámy a pánové, já opět navyšuji a je tady 4500 korun. Ano, ano, milá zpráva, radostná. A teď vy, milí diváci, teď pojďte udělat radost vy mě. Pojďte mi říct to správné řešení. 3 písmena a 3 čísla, takže honem, honem spěchejme. Stále čekám, výhra taky čeká. Telefonní číslo vidíte na vašich obrazovkách, stačí už jen vyťukat ho na vašich telefonech. Takže přivítám tady dalšího z vás, kdo se mnou uzavře tuto hru, protože já, dámy a pánové, věřím, že to vyjde, že ji společně uzavřeme. No, začátek byl úžasný, taky jsme to společně uzavřeli, 500 jste brali a teď o 4000 korun víc, takže 4500 korun tady čeká na jednoho z vás. Kdokoliv mi to pojďte říct. Mně je skutečně jedno, kdo to bude.
Zda tedy to bude někdo hráč třeba ze Slovenské republiky nebo hráčka z České republiky, ale hlavně jeden z vás už tu buďte se mnou. Jak je možné, že nikdo nenašel za takovou dobu ještě 3 rozdílné obrázky? 4500 korun, penízky se vám budou určitě hodit, ale musíte si pro ně přijít. Já potřebuji slyšet tady tu vaši správnou odpověď. Takže dámy a pánové, volejte teď. Stále můžete, stále ještě nikdo neřekl to správné řešení, ani my jsme ho neukázali. Kde vás tady mám? Dámy a pánové, telefonní číslo pro Českou republiku 909 90 90 90, pro Slovenskou 09 700 707. Teď to určitě už uslyším, protože milí diváci, pozor na to, ať ten čas u této hry nevyprší. To bude skutečně rychlovka, máme kratší vysílání. U předešlých her jsme se už zdrželi, u této hry taky, takže abyste se nevydivili, co potom rychlého přijde. No v každém případě režie se může rozhodnout, že ukážeme řešení, takže dámy a pánové, chcete to opravdu zvážit, zda chcete nebo nechcete mít 4500 korun. Vy můžete mít za jednu odpověď, dámy a pánové, za jedno řešení, a to 3 písmena a 3 čísla. Možná máte už 2, to je přece úžasné, to je báječné, vy se snažíte, já vás chválím, ale ještě mi tam najdete i tu třetí souřadničku. 909 90 90 90 Česká republika, 0900 700 707 Slovenská, zadejte volbu do studia a jste tady se mnou. Takže, milí diváci, už někdo z vás má telefon v ruce? Vytáčí někdo z vás to telefonní číslo? Vyjde to nebo to nevyjde? 4500 korun teď a tady pro jednoho z vás. Bude to vyherce nebo vyherkyně? Uvidíme, ale v každém případě já stále doufám, že někdo tuto hru řešíte a že ji vyřešíte. 3 písmena a 3 čísla. Kde vás tedy mám? Kdo z vás mi řekne to správné řešení? Protože 4500 korun věřím, že tady nenecháte. To jsou přece pěkné peníze. Chápala bych 45 korun. No ale 4500 korun, to je přece úžasná nabídka pro vás. Kdo vám jen tak nabídne? Za jednu krátkou odpověď. 3 písmena a 3 čísla. A ještě upozorním, milí diváci, počkejte na to, až potvrdíme to správné řešení, až tady se mnou budete. Ať se nestane, že to špatně uslyším a nakonec nebudeme vědět. Stalo se nám to tento týden, takže dámy a pánové, musíte se mnou spolupracovat. Musíte se mnou i komunikovat. Až vám pogratuluji a potvrdím, teprve potom můžete položit to sluchátko. Takže 4500 korun za 3 písmena a 3 čísla. A ne, dámy a pánové, já mám pro vás další zprávu, a to 5000 korun. No ano, budete se radovat. Takže dámy a pánové, to není pětistovička jako na začátku pořadu, je to o jednu nuličku navíc. 5000 korun teď a tady. 3 písmena a 3 čísla. Kde vás tedy mám? Telefonní číslo pro Českou republiku 909 90 90 90, pro Slovenskou 0900 700 707. Kde vás tedy mám? Jeden z vás mi to už pojďte říct. Stále čekám na svého dalšího volajícího. A hlavně věřím, že mi neřeknete špatnou odpověď. Skutečně buďte si jistí. Kontrolujte si to po sobě i. Tady to musí být. Vy mi musíte říct správně tu vaši odpověď, protože jen tak získáte 5000 korun. No, milí diváci, víkend je tady. Ta pohodička, ten relax. Teď si vemte, že vám k tomu ještě přidám 5000 korun. To bude parádní víkend. Ale dámy a pánové, tu vaši odpověď, tu tady potřebuji slyšet. 3 písmena a 3 čísla. Takže je někdo na cestě sem za mnou do studia? Máte někdo ten telefon v ruce nebo ne? Vy ho máte dnes všichni nefunkční, nebo co se děje, dámy a pánové, u vás doma? Já jsem si říkala takhle po ránu, jak to všechno vyjde, všechny ty hry, jak jste pěkně odpočatí, do růžova vyspinkaní, a zdá se, že ne. Stále čekám, tato výhra taky čeká krásných 5000 korun. No jak toto vyjde, to víte jen vy, milí diváci. Zda tady se mnou někdo bude nebo ne. Ale já věřím, že 5000 korun tady nenecháte.
To je zajímavá nabídka pro vás. Takže dámy a pánové, čas skutečně běží. Já vás upozorňuji už po několikáté, pozor na ten čas. Takže už to tady uslyším. 3 písmena a 3 čísla. Vy se nemusíte ničeho bát, já se nebudu na nic dalšího ptát. Jen tu vaši správnou odpověď. A nestačí mi jedna souřadnice, ani dvě. Já potřebuji všechny 3. Takže dámy a pánové, máte to zapsané? Tato hra má řešení. Já vám to garantuji. Je to tam, ale nemůžu vám to říct. To vy se musíte snažit. Na vás čeká krásných 5 000 korun. Ale teď otázkou je kdo. Kdo tu bude se mnou, kdo mi řekne to správné řešení? Já doufám, že neskusíte typovat. 50 obrázků, 3 jsou jiné, to vám nemůže vyjít, jen tak si něco typnout. Takže pojďte. Pojďte, najděte to a hlavně mi to co nejrychleji už pojďte říct. Vy to nesmíte odkládat. Tady jsou 2 možnosti. Buď režie rozhodne, že ukážeme řešení, a nebo tím, jak budete váhat, někdo bude rychlejší a předběhne vás a 5 000 korun vy nezískáte, ale váš nějaký další spoluhráč. Takže dámy a pánové, 909 90 90 90 pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. Kdo z vás mi dá to správné řešení? 50 obrázků, ale dámy a pánové, stále nikdo neřekl to správné řešení. Ještě tu nikdo nebyl u této hry. Takže honem, honem, šupi to presto a míči. Kde pak jste všichni? Pojďte do toho, protože čas opravdu běží a já potřebuji, ale abyste tady byli teď. 5 000 korun nemá svého majitele. A kdo si pro ně přijde? Koho budou? Kdo bude ten šťastný výherce? Protože jde o pěkné peníze. Za to si pořídíte spoustu věcí. Za to můžete jet každý den na výlet. Takže dámy a pánové, teď a tady nebo nikdy. Telefonní číslo vidíte na vašich obrazovkách. Já věřím, že všechno jsem vám už vysvětlila, všechno znáte, víte, teď už jen ta vaše správná odpověď tady musí zaznít. Ale ve studiu, to, že si o tom doma povídáte, to mi nestačí. Já to tady potřebuji slyšet. Takže 5 000 korun. Využije někdo této šance a pozor na to, aby brzy nebyla vaše poslední. Opravdu chce to rozhodnout se, zda budete řešit tuto hru, anebo nebudete. 5 000 korun, milí diváci. Telefonní číslo pro Českou republiku 909 90 90 90 0900 700 707 pro Slovenskou. Já věřím, že už to tady přijde, už to uslyším. Sloník. Ten vám vynese 5 000 korun. Tato tabulka. A buďte rádi, že nemáme 250 obrázků. Nebo tabulku ještě navíc, která se otáčí. I to tady míváme. Takže už tady někoho přivítám. Dá mi někdo z vás to správné řešení, protože čas skutečně běží. Milí diváci, já na vás nechci tlačit. A už vůbec ne, když máme relaxační víkend. Ta pohodička, vy odpočíváte, nemusíte do práce. Ale já vám jen tím naznačuji, že si musíte pospíšit. 5 000 korun stále nikdo nemá. Ale já věřím, že za chvíli je už někdo mít budete. Za 3 písmena a 3 čísla. Kdo tedy z vás? Kdo si přijde pro tuto krásnou výhru? Tak co, milí diváci? Ono to nevíde. Jak je možné, že mě necháte tak dlouho čekat? Nenašli jste, ani nenajdete? Nebo jste se vůbec nikdo do této hry nepustil? Vy jste si řekli, že právě, že když je ten víkend, tak vy nic neděláte. Já nechci, milí diváci, abyste mi u toho ještě cvičili. Nebo doví, co dalšího dělali. Mně stačí jen, když se budete dívat na televizní obrazovku a najdete 3 rozdílné sloníky, 3 obrázky. Já potřebuji jen vaši rychlou stručnou odpověď, a to 3 písmena a 3 čísla za 5 000 korun. Takže máte nebo nemáte? Telefonní číslo 909 90 90 90 pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. A věřím, že už to tu uslyším.
Nebo u toho skutečně děláte něco jiného. Tak úkoly, já myslím, že necháte na nedělní odpoledne, úkoly s dětmi. Vaření by taky mohlo počkat. No, dámy a pánové, v každém případě, pokud tady necháte 5 000 korun, tak mi to skutečně zamrzí, protože to jsou pěkné peníze. A já si myslím, že tady míváme i mnohem a mnohem těžší hry. Využijte tedy někdo této možnosti na výhru. 50 obrázků a 3 se liší. A kdo z vás se pustil do této hry? Kdo z vás bude tak moc šikovný, že to vyřeší, že to najde? Já jsem to našla. Je to tam, dámy a pánové. Pěkně jsem si to zapsala, tady to mám takhle poznačené, ale neukážu. Ani neřeknu, ani nenapovím. Není to možné. Tady můžu jen čekat na jednoho z vás, a to na vaši správnou odpověď. 3 rozdíly. Nemusíte mi přesně specifikovat, v čem spočívají, nemusíte mi ani vysvětlovat, kolik členů rodiny vyřešilo tuto tabulku. Pro mě je důležité říct 3 písmena a 3 čísla. To je vše. Takže pojďte do toho. Pojďte vytočit to telefonní číslo a říct mi 3 písmena a 3 čísla, protože 5 000 korun stále čeká na jednoho z vás. To nejsou penízky pro mě, dámy a pánové, tady. Ty jsou jen a jen pro vás připravené, takže dámy a pánové, telefonní číslo znáte, vidíte ho na vašich obrazovkách. Po celou dobu pořadu se nemění. Stačí se jen podívat, vyťukat ho na telefonu, zadat volku do studia a říct mi to správné řešení. Nebo vy na něco stále čekáte? Tabulka se určitě nezastaví. Ani nejde nějak pozměnit. Že bychom pár sloupečků odstranili. Není to možné. 3 rozdělné obrázky požaduji. 5 000 korun tady. Je pro jednoho z vás. Takže pojďte a využijte toho. Dokud tu příležitost máte. Za chvíli nemusí být, protože dámy a pánové, je tady poslední šance u této hry. Skutečně uvědomte si to. Dámy a pánové, 5 000 korun. Já vám to opakuji, abyste skutečně si to uvědomili, že jsou tady, čekají na jednoho z vás. Ale musíte si pro ně přijít. Jeden z vás mi stačí. Jeden volající. Bude to hráč nebo hráčka. Ale hlavně už někdo, vezměte ten telefon do ruky a to telefonní číslo vytočte, protože je to poslední vaše šance. Jak jsem říkala, náš čas brzy vyprší. Vy to ale ještě stihnete. Vy můžete ještě hledat 3 rozdíly. Ale musíte už trošku zrychlit tempo. No, někdo je možná u televizních obrazovek 30 minut, někdo 2 minutky. V každém případě já doufám, že jeden z vás to vyřeší. Protože tato hra to řešení má. Ty 3 rozdílné obrázky tam opravdu jsou. 5 000 korun teď a tady ve studiu za vaši správnou odpověď. Ale bez vás to nejde. Takže dámy a pánové, vy možná váháte, když máte ty 3 rozdílné obrázky, zda máte to číslo vytočit nebo ne. Je jen a jen na vás. Zda chcete mít 5 000 korun a nebo ne. Tak dámy a pánové, poslední šance. Kde vás tedy mám, milí diváci? Budete mít krásný den, krásný celý víkend. Vy si užijete tuto výhru a to 5 000 korun. Tady je mám tak připravené. Sami to vidíte na vašich televizních obrazovkách. Ale musím vás tady mít. Já potřebuji slyšet tady ve studiu to správné řešení. Takže jak jsem říkala, najdete-li 3 rozdílné obrázky, ještě si to po sobě radši překontrolujte. Ať to tady ve studiu vyjde. To by určitě zamrzlo, kdybyste mi jedno řekli špatně, protože já tím pádem nemůžu uznat vaši odpověď. Vy tady budete, ale pokud špatná odpověď zazní, tak bohužel jste bez výhry. Ale já věřím, že to vyjde, milí diváci. Poslední šance pro vás, teď a tady, u této hry. Já věřím, že tuto hru taky společně uzavřeme, že si přijdete pro 5 000 korun. Za 3 písmena a 3 čísla. 3 souřadničky jsou tam. No, milí diváci, co tedy? Honem, honem, sami to teď vidíte, jak nás to upozorňuje. Nedá se to přehlédnout, jak to stále bliká, bliká. Poslední šance. Ale já věřím, že jeden z vás to řekne. Jeden z vás to tam najde. 3 rozdíly. Které to jsou? Kde? Je to písmeno A, je to písmeno D, je to písmeno B, číslo 10, číslo 3.
Pojďte mi to někdo říct, protože vy stále ještě máte šanci. Nečekejte na nic. Vy nevíte, co bude za chviličku. Teď tu šanci ještě máte, takže pojďte toho využít. Je to vaše poslední šance, ale stále to ještě jde. 3 písmena a 3 čísla pro jednoho z vás. Takže telefonní číslo. Česká republika. 909 90 90 90. Slovenská republika. 0900 700 707. Pak už stačí jen zadat volbu do studia. A říct mi to správné řešení. Protože 5000 korun je stále ve hře. Můžou být vaše, ale dámy a pánové, vy musíte být se mnou teď tady. Jo, milí diváci, odpoledne to už bude pozdě. My jsme tady teď, ta hra je tady teď a hlavně ta výhra. Tady stále čeká na jednoho z vás, máme živé vysílání. Takže pojďte mi to někdo říct. Vy teď můžete vyhrát krásných 5000 korun, stačí jen 3 písmena a 3 čísla. Správná vaše odpověď. Tak nevím. Nevím, co se u vás doma děje. Jak je možné, že zatím ta odpověď tady nezazní? Jak je to možné, že stále nikdo? 5000 korun, jsem si říkala, pěkné penízky. Že to bude opravdu rychlovka a nikdo. Tak nevím, jak toto dopadne. Ale věřím, že to dopadne dobře a to s jedním z vás, s výhercem, s vaší správnou odpovědí. 50 obrázků. Teď si vemte, kdyby jich bylo 250. Jo, to bych chápala, že potřebujete spoustu času. Ale milí diváci, já si myslím, že ten čas už jste dostali na to, abyste to našli. Už jsme dlouho u této hry a hlavně pozor, ten čas vyprší. S touto hrou tady nemůžeme být do nekonečna, to není možné. I my jsme limitovaní časem, takže dámy a pánové, chce to pospíšit si. Pokud jste ještě nezačali, tak začněte. Vy jste šikovní, vy to najdete, vy to stihnete. Ale už někdo, hrajte se mnou tuto hru. 5000 korun tady čeká na jednoho z vás. Nevím na koho, ale dámy a pánové, čas skutečně běží. Tak co, milí diváci, stále ještě můžete. Vy si možná myslíte, že máte spoustu času, ale není to tak. To jste skutečně na omylu. Ten čas už brzy vyprší a je to vaše poslední šance. Je to na vás. Všechno je ve vašich rukou. Jestli ty penízky budete mít nebo ne. Já jen čekám. Začíná mě už i trošičku mrzet, že vás nemůžu vám pomoct, nemůžu vám napovědět. Tady není možné nic, jen čekat na vaši správnou odpověď. To by se vám líbilo, kdybych vám třeba řekla, které ty řádky to jsou. Nemůžu, milí diváci. Jo, to byste to zase měli moc jednoduché. Za 5000 korun, dámy a pánové, 3 písmena a 3 čísla, to určitě někdo dokážete najít. 909 90 90 90, telefonní číslo pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. Takže kdo bude mít v peněžence 5000 korun? Kdo je získá za správné řešení? Já se vám tak pěkně o ně tady starám. Celou dobu jsou připravené pro vás, já jsem taky připravená. My všichni jsme tady připraveni na jednoho z vás, ale pozor na to, máte poslední šanci. Teď otázkou je, zda toho někdo využijete. Takže, dámy a pánové, už je někdo na cestě sem za mnou do studia. Milí diváci, čas je jediný náš nepřítel, ale dámy a pánové, právě proto myslete na to. 3 rozdílné obrázky za 5000 korun. Poslední šance pro vás u této hry. Využijete toho někdo? Nebo vy to tady necháte? 5000 korun se vám nehodí? No, milí diváci, 3 písmena a 3 čísla. Telefonní číslo vidíte stále na vašich obrazovkách, takže já věřím, že už to číslo někdo vytáčí. No, vy jste mi to možná po prvním
rozdílném obrázku vzdali. Zřejmě jste hledali, našli jste a pak jste si řekli, a ne, tato hra není pro mě. No, dámy a pánové, 5 000 korun, já si myslím, že to stojí za tu snahu. Najít 3 písmena a 3 čísla, 3 rozdílné obrázky. Stále čekám na jednoho z vás. Stále mi nikdo neřekl to správné řešení. Čeká tady 5 000 korun. Je to vaše poslední šance. Takže, dámy a pánové, už máte pro mě to správné řešení. Všechny ty 3 souřadnice, já potřebuji kompletní odpověď, milí diváci. 1 souřadnice nestačí, ani 2. Požaduji všechny 3, protože na vás tady za tu snahu, jak s touto hrou bojujete, jak se snažíte, jak to vyřešíte, tak je na vás čeká 5 000 korun. Takže komu se to podaří, nebo se to vůbec ani nepodaří? Já si to nepřipouštím, milí diváci. Jak jsem říkala, i vaše malé dětičky můžou tam hledat. Nemáme písmenka, jde o obrázky. Ať vám s tím pomůžou děti. Ale hlavně to tam někdo vyřešte nějakým způsobem. Nechám to všechno na vás. Ale pojďte mi říct už to správné řešení. Někdo to najděte a buďte tu už se mnou, protože je to poslední šance pro vás. 5 000 korun za 3 písmena a 3 čísla. Jen 3 souřadničky, to je všechno. Teď si vemte, kdybych požadovala třeba 5 souřadnic. To by bylo těžké pro vás. Já požaduji 3. Takže skutečně, honem, spěchejte. Začněte někdo už hledat. Ale taky pozor, ať to stihnete. Poslední šance u této hry. Takže dámy a pánové, honem. Je tady, milí diváci, konec hry. Takže co, dámy a pánové? Vytáčí někdo z vás to telefonní číslo? 909 90 90 90 pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. Já věřím, že to vyjde, že si někdo přijde pro krásných 5 000 korun. Dámy a pánové, jak je možné, že zatím nikdo, jak je možné, že tak dlouho mě necháte čekat? Je to pro vás opravdu tak obtížné, nebo vy to vidíte rozmazaně? To je ale velká chyba, vy to musíte vidět pěkně. Právě proto, abyste to vyřešili, abyste to našli. Takže šup pro brýlečky a ještě hledejte. Ať to tam najdete, ty 3 rozdíly, protože tato hra má řešení. Otázkou je, kdo bude ten nejrychlejší, kdo bude se mnou tady ve studiu, protože máme konec hry a ten čas brzy vyprší. Jak jsem říkala, máme kratší vysílání. Takže dámy a pánové, 5 000 korun stále můžete získat. Uvidíme, komu se to podaří, ale já stále ještě čekám. Ale nemůžu do nekonečna. Chviličku tedy ještě počkám, ale pozor na to, protože máme konec hry. 50 pohybujících se obrázků. A 3 se liší. Liší se v něčem jiném. Takže dámy a pánové, co? 3 rozdílné obrázky. Už to tady uslyším. Já potřebuji, abyste to někdo vyřešili, protože 5 000 korun tady čeká na jednoho z vás. Telefonní číslo znáte, vidíte ho na vašich obrazovkách, takže máte-li. Vytočte to číslo a už mi to pojďte někdo říct. Já čekám na jednoho z vás. Já budu ráda za kohokoliv z vás, protože dámy a pánové, tady je konec hry. Vy si musíte teď už pospíšit. Tady, milí diváci, nedělejte u toho ještě další věci. Tady jde skutečně už i o rychlost. 5 000 korun je ve hře. Ale potřebuji slyšet vaši správnou odpověď. Takže kde pak to máme? Kde jsou v tabulce ty 3 rozdílné sloníky? 3 písmena a 3 čísla. Podařilo se tedy už někomu najít? Nebo to uzavřeme bez vás, dámy a pánové? Máme ukončit tuto hru s tím, že tu necháte 5 000 korun a ukážeme řešení. 500 korun jste brali a 5 000 korun se vám zdá být málo? Milí diváci, stále můžete, ale je tady konec hry a je to vaše poslední šance. Takže koho tu přivítám? Kdo z vás, dámy a pánové, si přijde pro krásných 5 000 korun?
tři písmena a tři čísla. Toť vše, dámy a pánové, možná si to zbytečně nějak komplikujete. Vidíte v tom opravdu velké obtížnosti, ale milí diváci, tady chce dívat se pozorně na tu tabulku a najít tam tři rozdílné obrázky, jsou tam. A teď to vidíte i vy, ano, konec hry. Není to skutečně žádný žertík, náš čas vyprší. 5 000 korun za tři písmena a tři čísla. Tady je mám pro vás připravené, ale věřím, že i vy jste připraveni říct mi to správné řešení. 909 90 90 90, linka pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. No já věřím, že už to tady uslyším. Je to dnes napínavé, ale věřím, že 5 000 korun někdo z vás získá. Ale ty tři jsou řadničky. Jo, ty tady potřebují slyšet, takže dámy a pánové, je to vaše poslední šance, protože máme konec hry. Milí diváci, skutečně ten čas už brzy vyprší. Ten nás stále tlačí, není možné ho zastavit. Takže pojďte ukončit se mnou tuto hru. 909 90 90 90, linka pro Českou republiku, 0900 700 707 pro Slovenskou. Zadejte volbu do studia a jste tady se mnou. Takže už tady uslyším to zazvonění telefonu. Už mi někdo řekne to správné řešení a já doufám, že bude správné, že se nespletete. To by tak zamrzelo, protože 5 000 korun jsou přece krásné peníze. No milí diváci, tak já už nevím, jak s vámi. Všechno jsem vám řekla, všechno víte, telefonní číslo vidíte na vašich obrazovkách. No, milí diváci, možná to chci ještě popřemýšlet, jak dlouho chodíte do práce na to, abyste vydělali 5 000 korun. Tady stačí jen vzít telefon do ruky. Jeden telefonát, jedna správná odpověď a těch 5 000 korun je vašich. Ale udělejte to někdo. Pojďte mi říct to správné řešení. 3 písmena a 3 čísla, toť vše. Takže konec hry, milí diváci. Já vás nechci hned po ránu takhle nějak jakoby stresovat, ale jde o 5 000 korun. Takže mě pochopte, když zvyšuji hlas, protože já nechci, abyste to tady nechali. Já chci, abyste měli radost, abyste si užili víkendu. Ale musíte mi říct to správné řešení. Stále čekám na svého výherce. 5 000 korun je tady pro vás připraveno. Ale je zapotřebí, abyste tu někdo byl se mnou. Takže pokud budete volat z České republiky, vytočte telefonní číslo. 909 90 90 90, pokud ze slovenské 0900 700 707, ale já věřím, že už to tady uslyším. 5 000 korun, mít nebo nemít? Já myslím, že mít. Tak co vy na to, milí diváci, máme konec hry. Teda, ono to asi dnes nevyjde. Zatím nikdo neřekl správné řešení. Nikdo z vás. Vy jste to tam nenašli. Dámy a pánové, já věřím, že jeden z vás to přece vyřeší. Česká Slovenská republika, kolik obyvatel? Zhruba 15 milionů. A jeden z vás mi stačí. Jeden jediný, pojďte mi říct to správné řešení. 3 písmena a 3 čísla za 5 000 korun. Takže už to uslyším, nebo neuslyším. My ukážeme to řešení. To tedy budu mít smutnou neděli, dámy a pánové. Pardon, sobotu, pokud tady necháte 5 000 korun. No mě to není jedno. Já mám ráda ty okamžiky, kdy vám udělám radost. A máme nejen konec hry, ale i konec tohoto pořadu. Ale vy stále máte šanci na to získat 5 000 korun. Takže už tady někoho uslyším. Ano, vidíte to. Nedá se to vůbec přehnednout. Konec vysílání je tu. Takže telefon do ruky. Vytočit to telefonní číslo a už mi to někdo pojďte říct. Milí diváci, to mi přece neuděláte, že tu necháte 5 000 korun, když je víkend. Dětem uděláte radost. Uděláte radost sobě, partnerce a hlavně zítra těm maminkám. Ale 5 000 korun, to jsou pěkné peníze, pěkná výhra. Využijte někdo této možnosti a přijďte si pro ně sem za mnou do studia. 3 písmena a 3 čísla, toť vše. Takže je někdo na cestě sem za mnou do studia?
Vytáče někdo z vás už to telefonní číslo? Podařilo se někomu najít ty tři písmena a tři čísla, ty tři rozdíly? Já doufám, že ano, milí diváci. Já nevím, vy jste mi to tam vzdali. Já ale ještě chviličku počkám, ale pozor, máme konec pořadu. No jen vy víte, zda ten výherce bude nebo ne. Vy tam u obrazovek rozhodujete. Vytočíte tedy to telefonní číslo, protože dámy a pánové, vy víte, co přichází na konci pořadu. Já vás tady potřebuji mít. A víte, že na konci pořadu to bude rychlovka. A přijdou dámy a pánové. Přijdou poslední momenty. Ano, 10 posledních momentů a 9. Vidím, že to bude rychlovka. Honem, honem, telefon do ruky. Je zapotřebí, abyste tu byli se mnou. 8 posledních momentů. Ale stále to stihnete. Stále máte šanci na 5000 korun. Takže teď a tady. Potom už bude pozdě, milí diváci. Teď chce opravdu vzít telefon do ruky, vytočit to telefonní číslo, protože je tu 7 posledních momentů. Takže šťastná sedmička a sloník pro štěstí vynesou vám v tento okamžik krásných 5000 korun. Vy můžete. Ještě nikdo neřekl to správné řešení, ani my jsme ho neukázali. Stále čekám na jednoho z vás. Takže co, dámy a pánové, 6 posledních momentů vás dělí od výhry 5000 korun. Takže dámy a pánové, teď přišla ta vaše chvíle. Říct mi to správné řešení, protože dámy a pánové, máme konec celého vysílání. 5 posledních momentů. Musím říct, že ano, hodinka nám opět rychle utekla. Ale věřím, že tady nenecháte těch 5000 korun. A 4 poslední momenty. Takže už někdo z vás má ten telefon v ruce. Vidíte ho, to telefonní číslo na vašich obrazovkách. 3 poslední momenty a stále nikdo. Pojďte mi to už tedy někdo říct. Vezměte ten telefon do ruky a pojďte mi říct 3 písmena a 3 čísla. No milí diváci, já se za chviličku začnu loučit. Dámy a pánové, půjdeme dělat nějaké jiné věci, bude jiný pořád. A 2 poslední momenty, ale stále ještě jsme tady pro vás. Je tady pro vás 5000 korun. Kdo tedy, kdo z vás mi řekne 3 písmena a 3 čísla? Konec vysílání je tady a jsme ve finále, vy to víte. Kdo se dívá pravidelně, tak to znáte. Pojďte mi říct to správné řešení. 3 souřadničky, 3 rozdílné obrázky, nemusíte mi přesně specifikovat, v čem jsou rozdílné, v čem jsou jiné. Mně stačí jen rychlá, stručná odpověď. 3 písmena a 3 čísla a máte 2 poslední momenty. Milí diváci, skutečně jde do tuhého. To není žádná sranda tady. Milí diváci, já vás potřebuji tu skutečně mít. My nežertujeme, tady je konec vysílání. Přece mi to neuděláte, že tady necháte 5000 korun, když je tu jeden jediný a poslední moment pro jednoho z vás. Takže kdo, milí diváci, kdo vytáčí to telefonní číslo, vidíte ho na vašich obrazovkách, zadejte volbu do studia a budete tu se mnou. Jeden poslední moment. Stále čekám na jednoho z vás. Kdokoliv z vás mi to už pojďte říct, ale je zapotřebí vytočit to telefonní číslo a říct mi to. 5000 korun. Kdo je získá? Komu udělám teď tu radost? Ale já vás tu potřebuji mít. Je tady 0, milí diváci. No, já čekám na zazvonění telefonu tady ve studiu. Vyjde to nebo nevyjde? Dámy a pánové, já doufám, že někdo z vás získá 5000 korun. Takže máte, no ano, krásné dopoledne. Čau Marti. Marti, ahoj. A7, B2 a E5. Ještě jednou. A7, B2 a E5. Ano, je to tak. Marti, já ti gratuluji, máš dnes šťastný den. Vyhráváš 5000 korun, tuto výhru si užij. Mám radost s tebou. No, gratuluji i ostatním výhercům. A dámy a pánové, já vám děkuji za váš ranní dopolední čas. Teď už půjdeme dělat nějaké jiné věci. Já věřím, že jste si to užili. To v každém případě přeji všem krásný den, krásnou sobotu, krásný celý víkend, pokud se neuvidíme. No a hlavně nezapomeňte tedy na ten zítřejší krásný svátek maminek. A teď už, dámy a pánové,
Mějte se krásně a budu se těšit u nočního vysílání. Hezký den všem, mám vás ráda a ahoj v noci. Pa.